Svatý Petře, svatý Petře, před nebeskou bránou stojí člověk, prý nový nás. A dneska je štědrý den. Tak na co čekáš? Pošli ho dál, pošli ho dál. Dámy a pánové, dobrý večer. Jak jako dobrý večer? Snad chvála Kristu. Pardon, pardon. Chvála Kristu. Dobrý večer, tak milá duše. Dřív než tě pustím do nebe, musím tě trochu prozkoušet. Abys tam vstoupil, musíš nazbírat 1000 bodů. Které izraelské kmeny tábořily na sever od stanu setkávání? Svatý Petře, já nevím. Myslel jsem, že to v Biblii není tak důležité. Obvykle jsem přeskakoval čísla a rodokmeny. Řekni mi, kolik bojovníků bylo v Izraeli v době útěku z Egypta? Já nevím, asi 20. Asi? Špatně. 0 bodů. Zatím 0 bodů. Člověče, potřebuješ alespoň 1000 bodů. Co s tebou? Tak mi řekni, proč bych tě měl pustit do nebe? No, já vychoval jsem 3 děti a všichni jsou úspěšní. 5 bodů. Jen 5 bodů? Tak člověče, řekni mi jiný důvod. No já pravidelně přispívám na charitu ze svého platu. 5 bodů. Já jsem jeden z těch novinářů, co pracovali poctivě. Poctivě, nepoctivě, 5 bodů. 5 bodů? No já už nevím. Svatý Petře, co mám dělat? Pane Ježíši Kriste, smiluj se nade mnou. No vida, 1000 bodů. Synu, máš 1000 bodů. Konečně jsi to pochopil. Musíme ocenit všechny dobré věci, které jsi udělal. Je to skvělé, ale nebe si nikdo nezaslouží. Vstupenka je Pán Ježíš. Vítej v nebi. Hned tě seznámím se světicí, která ti to všechno vysvětlí. A nebuď z toho tak vyválený. Teresko, máš tady kámoše. Je zde novinář, za kterého ses tak modlil. Je a zrovna na Vánoce. Jaký byl výtah? Jaký výtah? Kdo vůbec jsi? Jsem Terezie, ale Češi mi často říkají Tereska. To víš, na zemi jsem žila pouze 24 let. Jak to? Ale prosím tě, důležité je, že jsem zde, v nebi. 24 nebo 94. Co je to ve srovnání s věčností? Já už ničemu nerozumím. Mnozí na zemi říkali, že si nebe musím zasloužit. Vůbec nechápu, za co jsem dostal těch 1000 bodů a proč tu vlastně jsem. Prosím tě, svatý Petr si z tebe
udělal legraci. Hlavně, že jsi objevil výtah. O kterém výtahu to pořád mluvíš? Do nebe se nedostáváme za Budy. Do nebe patří každý, kdo ví, že je hříšný. A Ježíš je ten výtah. Aha. Nemyslíš si, že já jsem se tady dostala, protože jsem dokonalá? Quand tout renaît à l'espérance et que l'hiver fuit loin de nous, sous le beau ciel de notre France, quand le soleil... Francie, rok 1873. To jsem já. Nenarodila jsem se do jednoduché doby. A která doba je jednoduchá? Byla jsem již 9. dítětem, ale přežilo nás pouze 5. Po narození jsem rok a půl žila v cizí rodině, protože maminka byla nemocná. Umíš si to představit? 1, 2, 3, 4, 5 měsíců. Až pak jsem bydlela u našich a tím mě brali pravidelně do kostela. Mami, můžu se jít podívat, co tam ten kněz dělá? Ne, nemůžeš. Mami, prosím, prosím. Hezky seď a nebuď zvědavá. Ale já chci. Teresko, přestaň, nemůžeš chtít všechno. Ale já chci, chci, chci a chci. Jdeme ven, všechny při modlitbě rušíš. Mami, a já se do nebe dostanu? No, jestli se budeš chovat jako dnes, tak určitě ne. Aha, no, to není dobré. Už vím, co udělám. Protože ty se do nebe dostaneš, budu se tě držet jako klíště. Vždyť jak by mě dobrý Pán Bůh od tebe mohl odloučit? Především se pevně drž Pána Ježíše. Jako dítě jsem byla hodně nemocná a smutná. K velké proměně u mě došlo na Vánoce 1886. Bylo mi tehdy 13. Šla jsem s tátou na půlnoční mši. Té noci jsem byla u svatého přijímání a vše jsem pochopila. Bůh se stal z lásky ke mně slabým a trpícím, aby mě učinil silnou a odvážnou. Ve svatém přijímání jsem přijala Boha silného a mocného. Stal se tak malinkým, tak slabým, abych ho přijala.
usilujte o dary lepší. A teď vám chci ukázat ještě mnohem vzácnější cestu. A apoštol vysvětluje, že i nejlepší dary nejsou nic bez lásky a že láska je nejlepší cesta. Konečně jsem nalezla klid. Pochopila jsem, že láska v sobě zahrnuje všechna povolání, že láska je všechno, že obsáhne všechny časy a místa jedním slovem, že je věčná. Tu jsem zvolala s velikou překypující radostí. Ježíši, má lásko, konečně jsem nalezla své povolání. Mým povoláním je milovat. Ano, nalezla jsem své místo v církvi. A toto místo jsi mi dal ty, můj Bože, v srdci církve své matky. Budu láskou a tak budu vším a můj sen se splní. Chtěla jsem pomáhat, modlit se za druhé, rozhodla se milovat. Prosím tě, jak jsi mohla pomáhat druhým, když jsi byla zavřená v klášteře? Jednoduše, poštou. Chodilo k nám tolik dopisů. A tak jsem psala kněžím, lidem, co byli v nouzi, a modlila se. Dokonce se obrátil i jeden vrah. Už je to 150 let, co jsem se narodila a žiju díky Ježíši. Držela jsem se jej jako klíště, každou modlitbou a mší svatou. On je výtah do nebe a proto jsi tu, milý Rudolfe. Svatý Petrse, u nebeské brány stojí farář a řidič autobusu. Dnes náš štědrý den. Pusť nejdřív řidiče. Tak já celý život kážu o Boží lásce a předběhneme nějaký řidič? Počkej, počkej, synu, já ti to vysvětlím. Když jsi ty kázal, všichni spali. Když on řídil, všichni se modlili. Dělám si legraci. To jste snad všichni pochopili, že ano. Takže, proč si myslíte, že byste se měli dostat do nebe? Hlavně se držet Ježíše jako klíště. Pamatujte a být pokornými. Drž se Ježíše jako klíště. Štěstí, láska a květ je šla, jsi spasil.